OK, takže ahoj, já jsem Ondřej a jsem další Rejke a v dnešním videu tady otevřeme na Qplay 5 loterii klíčů. Tak jdeme na to, no. OK, jsem tady u loterie, takže doufám, že nám třeba padne něco dobrýho. Jako tady si Ondřej věří, takže uvidíme. Třeba nějaký ty koiny se určitě hodili, že jo? Tak uvidíme, no. Super lidi, jo, celkem dobrý koiny, proč ne, že jo, by se určitě hodili, tak super, takže první klíč byl celkem dobrý, pár těch koinů se určitě hodilo, že jo, vždycky. Tak, uvidíme, co bude tady dál. Tak super lidi, další koiny, ty jo. Jako proč ty koiny, že jo, protože dělám hodně soutěží, takže se to určitě vždycky hodí ty koiny. Samozřejmě třeba i pro mě, že jo, nejen pro vás, ale tak jako, samozřejmě Andrej dělá hodně soutěží, takže je to určitě hodit, super lidi, jeden klíč. Proč ne, že jo? Jeden klíč, to se taky určitě může hodit. Tady uvidíme, co mám ponecká něco dobrýho. Tady pelipko, tady už mám ale. Tak, super, další koiny. Nice lidi. A uvidíme, co bude dál. Třeba nám padne fakt něco hodně dobrýho, uvidíme lidi. Třeba nám padne po druhý pelipko. Tak 7 dní, teda 9 dní, tak tam je asi úplně k ničemu, že jo? Když stejně máme tady pelipko, tak jako nevadí jako dobrý pokus, ale dobrý, jako jo. Uvidíme, co bude tady v posledním, třeba bude to fakt dobrýho. Oh lidi, nice lidi, tolik koinů. To je úžasný, já si myslím, že to tady byla krásná prostě, tolik koinů prostě. Pak nějaké to prodloužení. Já jsem prostě spokojený, že jo, mám hodně koinů. Jestli vám někdo líbilo, tak samozřejmě budu trát za odběr a za like. No a u dalšího videjka, no. Ahoj.